Novou kancelář otevřela služba dluhové poradenství Samaritán. Ke schůzkám v terénu tak přibyla další možnost, jak toto poradenství využít. Zájemci mohou docházet do kanceláře v bývalém otrokovickém obchodním domě na Bahňáku. Služba dluhové poradenství Samaritán pomáhá lidem v Otrokovicích již 2 roky. Služba se věnuje jakékoliv pomoci, například s osobním bankrotem. V posledním roce jsme pracovali asi se 150 klienty a daří se nám měsíčně asi u 5 osob průměrně zvládat osobní bankrot. Ta hlavní změna je v tom, že jsme zavedli novou formu, je to forma ambulantní, to znamená, nepůsobíme už jenom v terénu, ale právě proto, že se nám klienti často ozývali s tím, že by byli velice rádi, kdyby mohli někam docházet a nemusela naše služba docházet k ním domů. Právě z toho důvodu jakéhosi ostychu, tak je teďka možnost navštívit naši kancelář. Provozní doba je každé úterý a čtvrtek od 10 do 16.30 hodin. Měsíc březen je tradičně měsícem čtenářů. Prostřednictvím knihy získávají lidé nejrůznější informace, poznatky, s knihou se můžou vzdělávat nebo bavit. I v době elektronických médií zůstává literatura národním kulturním dědictvím a tuto skutečnost si právě v březnu připomínáme. Také Městská knihovna Otrokovice se připojuje k této celostátní akci a připravila pro své čtenáře několik zajímavých akcí. Mezi ty nejpoutavější patří například beseda s autorem Evženem Jechem, která se uskuteční 14. března ve 14 hodin na pobočce Městské knihovny na Baťově v Erbenově ulici. Mimořádný kulturní zážitek v podání hry na klavír chystá Otrokovická beseda. Milovníci symfonické hudby se mohou těšit na jedno z nejlepších evropských provedení mistrovského klavírního díla. Takže v úterý 13. března v 19 hodin se uskuteční v Otrokovické besedě další koncert kruhu přátel hudby. Vystoupí na něm talentovaná česká klaviristka Jana Chaudhury, která byla vyhlášena jako talent Jihočeského kraje. Kromě toho jí zdobí ceny z několika soutěží. Rád bych také řekl, že koncerty kruhu přátel hudby nejsou jen pro kruh přátel hudby, ale jsou pro širokou veřejnost a vystupují tu většinou umělci, kteří mají úroveň nejenom celostátní, ale často i evropskou, takže bych rád všechny na tento krásný koncert pozval. Medaile a poháry se těm nejlepším předávali při 10. ročníku turnaje o pohár města Otrokovice v Kuželkách. Akci organizoval otrokovický kuželkářský oddíl. Nejlepší hráčkou turnaje se stala žena, která dokázala porazit celou mužskou konkurenci. První místo a výkonem, který se tady málo kdy vídá. Ani ne 300. Necelých 300, 298 zazených kuželek, Zdeníška Nováková. Účastnilo se ho v současné době 39 aktivních hráčů, registrovaných i neregistrovaných. Tak teď jsou v podstatě účastní i dorostenci, žáci. Letos se nám účastnilo asi 10 dorostenců, 3 žáci. Jinak kuželkářský oddíl, který hraje tady na Sportcentrum Apollo na současné dvoudráze, hraje 3 soutěže. Nejvyšší soutěž hrají ženy, 3. kuželkářskou ligu, bojují o postup. Muži hrají divizi jihomoravskou a máme velice kvalitní dorostenecké družstvo, které bojuje o přeborníka České republiky v dorostenecké soutěži, která je vlastně první jako nejvyšší.